Vzpomínám na tebe, on se tam furt převrací zloty. Rozumíš, no? Musí být v pohotovosti. Já tady mám napsal, já samozřejmě, že taky vím, že vzpomínka na Jošku Šurala, který vlastně byl v Čachvicích ten, který dal dohromady ty mládežnické kapely. A vy jste vlastně v ten rok 1978 tu Franka jako taková vznikla? Nebo to byla vlastně ta mládežnická kapela, která začínala? Ježi, tak to nevím, asi to je dobrá otázka na mě, protože... Já jsem si neuvědomil, že už mám tolik roku, počkej, já půjdu za nějakým lepším pamětníkem. Já jsem měla teprve 8 v roce 1978, ale pozor, vzadu sedí pamětník Jožka Vozdecký a ten určitě bude vědět. Joži, Vozdecký, rok 1978, Jožka Šura. Je to, tak bychom tak řekli, že si je to ten rok, kdy vlastně se traduje, že tu Franka se dalo hromadit. 78. Tak je to pravda, člověče, oni tam píšou takové věci, kolikrát si to člověk přišel a já kolikrát ty věci nevěřil takový dohady. Ale tam je mám napsané. No a potom tady mám napsané, že v roce 93 jste vyhráli v Krkrále tedy. Ano, poprvé to byla taková celosvětový festival Děkový údek, takže to bylo super takové vítězství. To už bylo s Mirkem Kameníkem, který byl vlastně jako umělecký vedoucí, i samozřejmě i hráč, že jo. Honza Bílek to už kapelníkoval, on byl jenom umělecký vedoucí a cepoval nás. Až po tom hradu, až jsme dělali profesionální. A jo, tak tam už hrál. Výborně. A dneska v podstatě je tady syn Mirka Kameníka, že jo, je tady mladý Kameník. Ano, přátelé, zatleskejte mu, protože táta předává žezlo svým dětem a to je dobře. No a to bylo vlastně vítězství v tom, ten mistr Evropy 2005, že jo. Přátelé, takže to jsou úspěchy, já bych ho za to chce ještě doplnit něčím. No a potom už jsou to úspěchy takové, že vy na ně chodíte, oni vám rádi zahrají, oni vám rádi hrají, no a vy třeba máte tady repertoár, což je úžasná věc. A další vlastně písničkou, kterou je opět takový pozdrav Vladimíra Cefra a jmenuje se Odježovat do žádných schodníček. A je to tady.